co tlačíš na ten placatý z vrchu, tak to je na přitahování obrazu. Toto jo? No. A musíš doleva nebo doprava. Aha. Nahrává to? Tady jsou dvě čárky. Jo, nahrává. Jo. To je jako, abys to stopla jenom. Tak se to třepe? No, když to je, kam pokrvu si to udal, nebo když si to zapůjde, kolik třeba, když to nechcete. Stačit, ne? No, se ještě jenom tím, co se...